No a my se nyní přesuneme do té druhé střední semilské školy, a sice na semilské gymnázium, ale ta naše reportáž už nebude o nějakých problémech školství nebo nadějích školství. Semilské gymnázium velice často do své auly k besedám zve řadu významných osobností a tentokrát to byl spisovatel Arnošt Lustig a herečka paní Květa Fialová. My už jsme toto téma trošičku načali v tom minulém vysílacím bloku, kousíček jsme použili, tedy teď ten materiál, který jsme natočili před necelými dvěma týdny na semilském gymnáziu. Ale nás, který byli určeni do plynu hned, nás už ani netetovali a dali nás do takové rezervace. Tři dny jsme měli strach, protože jsme si říkali, no tak nás zaplynujou, budeme se dusit, to je jako jedný příjemný pocit. Ale za tři dny jsme se začali nudit. Tak jsem udělal takový hadrový balon, hadrák, a mezi těma dráty, kde bylo 10 000 voltů, aby nikdo neutek, asi se toho nesměl dotknout, jsem měl branku. A můj kamarád na mě střílel. A já jsem ale věděl, že když to nechytnu, že to prolitne do ženského lágru a že o ten hadrák přijde. No tak jsem chytal jak plánička. A najednou přišel SSák a říkal elegantní. Oni, my jsme byli špinaví Židi, jsme se nesměli mejt vůbec, takže jsme smrděli, byli jsme špinaví, ale oni byli vzorně čistí. Měli krásné uniformy, čistý košile, kravatu a on měl teletinový rukavice, kožený, a v jedné ruce měl bičík a tou druhou si jako jemně mlátil do té dlaně a říkal, co tady děláte? Jsem říkal, my čekáme na zaplynování a mezi tím hrajeme fotbal. A on tomu vůbec nerozuměl, až on věděl, že budeme zaplynovaný, a si říkal, co je to za divný lidi, tady hrajou fotbal. A pořád tím bičíkem takhle se mlátil do té ruky, velice elegantně, a já věděl, že se mi díval na nohy, že mě chce seknou do nohy, a já byl hrozně pyšný na svý nohy, tak jsem ho pozoroval, a když on opravdu švihnul mě po letkách, tak já jsem mu přeskočil ten bičík. No ten byl tak zhnusený, co je to za lidi, tyhle Židi, budou zaplynovaný a on mu tady ještě skáče přes rákosku. A šel dál. A tam dál byl barák, kde byli starší lidi, protože oni zaplynovali každýho pod 15, a každýho na 40, protože to už ty mladí nemohli být. Otroky a ty starší by byli nevýkonní. A ty lidi si tam říkali E6, B7, a on říkal, co to děláte? A oni mu říkali, my hrajeme šachy z paměti. A ten SSR byl tak zhnusený, že odešel. A když tohle zažiješ, tak se ti zdá život takový roztomilý sanatorium kombinovaný s dětským hřištěm, jo? Vás dva musím být takový trošku k dámě zdvořilejší. Dovál čas do takové doby, kdy vlastně svým způsobem šíříte právě tu moudrost dneska. Květo, to je pozice dneska, šířit moudrost. Ale miláčku, jakou moudrost. Štěstí je strašně jednoduchý. Jenom děkovat to, co nám přinese, a já řeknu, já to zvládnu, ale pomož mi, no, to je všecko. No, Květa se v tomhle tom nezapře, já se zeptám Arnošta, on vždycky do těch svých trošku obsáhlejších promluv, pochopitelně, a asi i nutně a povinně, zamontuje tu svoji minulost, a zeptal bych se na takové... Když se na to ptají, ale já právě tu otázku chci položit tak, asi tady bude nějaké srovnání mezi těmi našimi dětmi, našimi studenty a těmi americkými. No, jako mladí lidé jsou úplně stejní, mají stejnou optiku, jsou optimističtí, jsou jako štěňata, vědí toho málo o životě, žádný těžký zkoušky většinou k ním nepřišly, to všechno přijde. A
jenom jedni se narodili do veliké země, která má dvě moře, je obklopená dvěma oceány, je naprosto soběstačná, je velice sebevědomá, někdy až moc, protože moc sebevědomí se mění v aroganci, ale jinak je to poctivá země, kde pracující lidi mají nejlepší život vůbec na této planetě. Je to demokratická země, kde demokracie samozřejmě nefunguje dokonale, takže je tam veliký zločin, třeba má nejhustší obyvatelstvo vězení vůbec na této planetě. A to ovlivňuje ty mladý lidi. Tak třeba český student je skromnější, protože od 30-letý války v Čechách, abych nešel úplně daleko do pradávna české minulosti, tak od 30-letý války je tato země plundrovaná, okupovaná, využívaná, ponižovaná a lidi se tomu musí přizpůsobit, aby tomu odolali. To americký student nezná. Americká země nebyla nikdy ve válce poražena. Ona měla neúspěšné války jako ve Vietnamu, nebo teď má válku v Iráku. To jsou ale neúspěšné války, kde ta země ani nemůže použít všechny své zbraně, které by jí zaručily vítězství. Ale to důležité je, že Američan není schopen připustit porážku. Američan nikdy neprohrává. Ten Američan není schopen si připustit neúspěch. Porážku, protože neexistovala. To je velký, to je rozdíl. Američan, ono se mu to nepovedlo dneska, jak se mu to povede zítra. Tomáš Alva Edison tu žárovku nevynalez včera, ani dneska, ale zítra. Tak to je rozdíl. No, já bych se vrátil k tomu sebevědomí, vrátím se možná o nějakých 35 let zpátky. Nová éra českého filmu a poměrně úspěšný autor Lustig a zfilmované novely a věci jako Transport z ráje, Brynichem, tuším v 62. ve 64. Honza Němec, Démanty noci, pak Moskalík a Modlitba pro Kateřinu Horovicovou. Po 68. jste odešel nejdřív do Jugoslávie, pak do Izraele a pak do oné Ameriky. A teď se zeptám na to sebevědomí. Tady jste byl renomovaný autor, úspěšný autor. S jakým sebevědomím jste vstupoval na tu americkou půdu? No, sebevědomím žádným. Spíš skromně, pokorně jsem si uvědomil, jak malý je člověk. Pokud jde o mou práci, tak jsem si potřeboval dokázat, že to je opravdu to, k čemu se hodím, což bylo horší v té Americe. No a teď mi tam vychází 10. knížka. Takže si nemůžu moc vyskakovat, ale nemusím zase plakat sám nad sebou. Je to takový skromný, neokázalý. Já bych tomu ani neřekl úspěch, já bych tomu řekl, že to byla taková výdrž. Jo? Tak třeba mi volali včera z New Yorku a říkali, máme tady pro tebe smlouvu na krásný zelený oči ze Španělska, z Německa a z Polska. No tak to není veliký úspěch, ale není to žádná ztráta. Takže v té Americe jsem si potřeboval, já mám samozřejmě radši tu knížku v češtině než v té angličtině, protože to je opravdu moje knížka. V té angličtině je to překlad cizí duše, cizího talentu, cizího člověka. A je to přibližně asi to, co jsem napsal. Ale co mám v Čechách, to je moje. A za to ručím. Tak, my jsme trošku opomenuli Květu. Možná v tím, co mám v Čechách, za to si ručím, tak my se vrátíme trošku do té oblasti třeba českého filmu. Ta typologie, mám dojem, vám tak dost přála, protože tam ve vašem případě nikdy nešlo o nějaký jednostranný
obsazování. Ty tady jsem použil jméno Tondy Moskalíka, tak to byla kněžna v Babičce. Tuším, že ještě jedna kněžna byla v Hrabalovi v Ostře sledovaných vlacích, obě dvě na koni. Ale jinak to bylo hrozně různorodý, ty role. Ono tak všecko možný jsem hrála. Já jsem nehrála moc těch takových uvědomělejch za těch komunistů. První můj film byl v 49. To Kimi Valo točil a to bylo v Ostavě mládeže. To byl Botostroj, ne? Ne, Botostroj ne. Velká příležitost a hrála jsem tam kulturní referentku Blanku ještě v posledním ročníku brněnským na Janáčkově akademii a byli jsme šťastní, že jsme si vydělali peníze a tak to bylo spíš takovýhle. A že hrajeme ve filmu a tak jsme to. A pak vlastně už jsem hrála takový vražetkyně a takový ty lehký ženy nebo kněžny. A tak, no a teď už hraju takový stařený všelijaký, teď jsem hrál v brněnské televizi takovou docela s panem Růžičkou zajímavou inscenaci, teď jsem natočila, zítra zrovna dělám posynchrony, Vivek a účastníci zájezdu a tak takový potřebou nějakých babky, chňapky, takže zaplať pámbu. Na furt hraju, mám asi 6 věcí, takže hraju skoro každý den. V ABC hraju a tak, no. No tak já si to myslím, co tě nezabije, to tě posílí a že opravdu pak, když člověk jak to jenom takto prochází, ale že vás každý trápení nebo že vás nějak zase utuží a posune dál. Já myslím, že je to strašně důležité, když člověk prochází všelijakýma peripetiama. Jako to štěstí vás nese jako motýla, ale takový to trápení vám o něčem hovoří.